Kolesová Stěnic, to je největší favoritka v kategorii žen. V kategorii mužů samozřejmě v tom celkovém pořadí to budou ženě Keňané a Ukrajinci. Co se týče našich závodníků, jak jsem říkal, titul obhajuje s osmičkou Vít Pavliška ze Slovanu Liberec. No to pak najdeme už tak na té kameře, no. Ahoj! Ne, já jsem, to byl on už. Nazdar, Tome! Ty bláho, to je lidu, viď? To je paráda. To furt nekončí ještě.
Tam běží maminka s kočárkem. Musíš si nasadit svoje tempo. Hele, už běžej 6 minut. Jo, tam už někteří jdou, to dost brzo teda. Tak nejsou, ale na druhou stranu, když máš před sebou ještě... Hele, to je závodní chodec. Tak to vypadá, že konec asi.